Za skly galerie Skleňák ve Skleněném paláci na náměstí Svobody v Praze 6 je k vidění nová výstava. Ta připomíná známého výtvarníka z Prahy 6 a také významnou místní galerii. Touto výstavou bych všechny moc ráda pozvala trošku do historie, nejenom ke shlédnutí nádherného díla malíře Františka Doležala, ale taky do vzpomínek na galerie Vincence Kramáře, která je kousíček tady od nás a kde se svého času scházela smetánka výtvarného umění. Na výstavě tak můžete vidět dílo malíře, grafika a výtvarného kritika Františka Doležala. František Doležal byl surrealista a takový autor imaginativní malby, asi nejblíž bychom mohli říct, že ta jeho tvorba je blízká Josefu Šímovi. A maloval taky jednu dobu krajinu a tam bychom zase viděli vlivy Paula Cézanna. Takže velmi blízká mu byla francouzská kultura, francouzské umění a zároveň ale česká avantgarda a český moderní umění. Druhá část výstavy pak vzpomíná na galerii Vincence Kramáře, kde v letech 1964 až 1971 František Doležal vedl výstavní tým a která ve své době vystavovala například díla Picassa nebo Chagalla. S galerií spolupracoval i pan Michal Novotný. Tady bylo v rozmezí asi 5-6 let takových vynikajících umělců, jakých neměla v té době ani Národní galerie. No a my jsme s nima byli samozřejmě ve spojení a já jsem se pokoušel psát francouzské dopisy a spojit se s tou druhou stranou. Tato výstava se koná i při příležitosti výročí Františka Doležala. Narodil se totiž v červenci 1910, tedy před více než 110 lety. Lukáš Kubát, Televize Praha.